Od dob Marie Terezie je u nás školní docházka povinná, alespoň co se týče základních škol. Vlastně naprostá většina států zvládne nejmladší generaci vzdělávat systematicky tak, aby uměla alespoň základní úkony jako čtení, psaní a počítání. K tomu se samozřejmě dozvědí základní informace o historii své země, místním i zahraničním zeměpise a také něco o přírodě, hudbě a tak dále. Samozřejmě existují, především v Africe a Asii, i chudé oblasti, ze kterých se děti jen těžko mohou dostat do škol a získat alespoň základní gramotnost. Jak na tom jsou ale děti v kouzelnickém světě? O tom si povíme v dnešní Potrově hodince. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě zase najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat každému, kdo od minulého videa podpořil kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, když dáte like a případně i odběr tomuto kanálu, pokud chcete nadále sledovat videa ze světa čar a kouzel. Jelikož se děj Harryho Pottera odehrává v Británii, většinu informací, které máme, tak pocházejí právě z jejich vzdělávacího systému. Tedy to se samozřejmě bavíme o mudlovských školách. Jak víme, tak děti pocházející z mudlovských rodin prostě nastoupí na základní školu, ze které pak v 11 letech odejdou právě za studiem čar a kouzel. Respektive, co jsem pochopil, tak vlastně v tuto dobu děti přicházejí na jakoby vyšší stupeň školy a tak je to ideální čas pro změnu na dráhu kouzelníka. Ve škole se pochopitelně naučí vše zmíněné výše a tak jediné, na co si zřejmě budou muset zvykat, jsou pergameny, brky a světlo svící, které nahradí tušku, papír a zářivky. Jak se ale vzdělávají děti kouzelníků? V knihách, filmech ani na Pottermore jsem ani jednou nezaznamenal zmínku o tom, že by děti kouzelníků a čarodějek měli nějakou školu, do které by chodili před nástupem do Bradavic. Dokonce ani na školu čar a kouzel v 11 letech nastoupit nemusí a jejich rodiče, prarodiče či opatrovatelé je mají právo učit doma. Proto předpokládám, že takto to probíhá i v předškolním věku. Je zřejmě na matkách či otcích, aby svým dětem předali schopnosti z matematiky, pravopisu, historie a tak dále. Samozřejmě je to hodně zvláštní přístup, který rozhodně působí dosti nedomyšleně, ale klidně to tak vlastně může být. Kouzelníci jsou dosti uzavřená komunita a vlastně by to i dávalo smysl. Většina kouzelníků a čarodějek totiž nemá ani páru o tom, jak vlastně funguje mudlovský svět. Kdyby byli vzděláváni v obyčejných školách, spoustu by se toho dozvěděli. Pravdou ale je, že nikdo kouzelníkům v tomto přímo nebrání, jen by museli nějakým způsobem zajistit to, aby jejich dítě nevykládalo ostatním o tom, že se doma nádobí ve dřezu je samo, v podkroví bydlí ghul a poštu jim nosí sovy. Dokonce se můžeme dočíst, že kouzelníci na mudlovské školy posílají děti, které se projeví jen jako mutáci, tedy mají své kouzelnické předky, ale ne čarodejné schopnosti samotné. I v tomto případě ale většina rodičů čeká do 11. narozenin své ratolesti, takže základy jim musí předat doma. To ale samozřejmě musí způsobovat, že se kromě psaní, počítání a dalších základních schopností, jejich domácí výuka omezí jen na svět čar a kouzel. Poměrně dobrým příkladem toho je vlastně Ron, který často nějakou vědomostí překvapil své dva kamarády, kteří vyrůstali mezi mudly. Znal spoustu kouzelných tvorů, příběhů, událostí ze světa magie, poměrně rozuměl fungování ministerstva a kouzelnických zákonů, naopak ale nic netušilo fungování mudlů. A to ještě nepatřil k těm zaostalejším, jelikož jeho otec se velmi zajímal o mudlovské předměty. I proto mají děti v Bradavicích možnost studovat fungování našeho světa v rámci studia mudlů. Jak tedy domácí výuka může probíhat? Zřejmě je běžné, že jeden z rodičů zůstává s dětmi doma, aby je naučil psát brkem na pergamen, spočítat si, kolik galeonů, srpců a svrčků budou potřebovat, na přísady do lektvaru, jídlo nebo oblečení a přečtou si doma třeba i příběhy z bajek Barda Bídliho. To samozřejmě ale musí způsobovat obrovské rozdíly v kvalitě naučených základních schopností. Rozhodně jasné, že každý rodič bude na tady tohle trochu jinak nadaný, a tak dost možná i s počty, psaním, gramatikou a čtením mohou mít děti problémy i přesto, že se rodiče snaží naučit si vše osvojit. Pokud se ale bavíme o vyučování historie, zeměpisu a tak dále, je jasné, že kouzelníci obecně budou preferovat předávání informací o svém světě a nebudou dětem nějak zvlášť vloukat do hlavy, jak funguje mudlovské společenství, kde a jak mudlové žijí, co vykonávají za profese a jak se vlastně jejich společnost vyvíjela. Historie kouzelného světa je sice propojena s mudlovským, především díky zákonu o utajování se ale tento život velmi oddělil a vznikly tak dvě naprosto odlišné komunity. Řekl bych tak, že velká část kouzelnických dětí bude mít veškerou výuku před Bradavicemi jen doma. Je také možné, že je mohou učit jejich starší sourozenci, kteří už školu dokončili a třeba si jen hledají zaměstnání, nebo právě rok obětují, aby připravili své bratry a sestry na studium. Já osobně si myslím, že by mohla existovat i nějaká třída na ministerstvu kouzel, určená pro děti zaměstnanců.
I Ron zmínil, že s otcem na ministerstvu v minulosti byl, ale nespecifikoval, jak často a co přesně tam dělal. Rozhodně by takovou možnost mohli využít například kouzelníci nebo čarodějky, kteří žijí sami pouze s dítětem a bez partnera, takže by jistě neměli příliš času na to svého potomka vzdělávat. Celkově je tato oblast světa čar a kouzel pro nás záhadou a jestli moje spekulace stačily na její objasnění, to nechám na vás. Z toho, co jsem se dočetl a jak vlastně sám magický svět znám a jaký na ně mám pohled, si myslím, že obecně jsou prostě všechny děti vyučovány doma svými rodiči nebo poručníky. Myslím si ale, že určitě tím pádem budou existovat nějací domácí učitelé, kteří budou do rodin docházet. Možná zmiňovaná třída na ministerstvu, protože asi není možné, aby všechny děti byly učeny jen a jen doma. To prostě smysl zase nedává. Jak už jsem ale řekl, konkrétní informace o tom nemáme, takže je to vlastně jen takový dohad a můj názor. Jestli máte jiný, můžete ho určitě napsat dolů do komentářů a rád ho s vámi prodiskutuji. Já doufám, že se vám tento díl po 3 hodinky líbil, přestože byl dost pravděpodobně kratší než většina dílů předchozích. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Doufám, že se vám tedy tato epizoda líbila. Pokud ano, tak si vzpomeňte na to, co jsem říkal v úvodu a dejte odběr, případně like i u tohoto videa. A já doufám, že se zase uvidíme u nějaké další po 3 hodinky, magické sedmičky nebo jiného videa na tady tomto kanále.